Trenér, zeptám se na Martina Leštinu. Samozřejmě ten nedohrál první zápas. Jak to s ním vypadá teď? Tak bohužel trénoval chudák celou přípravu poctivě, dostal se vlastně do základu. My jsme s ním počítali tam na tom postě a stačilo to jenom na 630 minut. No, je to samozřejmě taková sportovní tragédie, ale jak znám Martina, tak to je bojovník, poctivý kluk, takže i přesto zranění, byť asi si vyžádá několik měsíců léčení, takže se z toho dostane a brzy se k nám připojí. Prozradíte vlastně, o jaký zranění jde? No, měly by to být přetržený skřížení vazy a i trošku chycený postranní vaz v koleně, v levém koleně, takže teď se čeká, až se to uklidní, ten vaz se sklidní a aby mohli přistoupit doktoři k operaci a udělat vlastně mu ten křížový vaz, skřížený vaz. To znamená, že teď no vlastně v podstatě musíte přeskupit tu obranu a bude to asi vypadat tak, jako to vypadalo na konci zápasu s Libercem. Může to tak být, máme tam ještě v záloze vlastně Radima Koutního, to je mladý hráč samozřejmě, nebo vlastně teďko v přípravě jsme tam zkoušeli i vlastně Petra Šímu, taky tam odehrál nějaký zápasy, takže možnosti existují. Na tiskovce jste říkal, že Michalovi Žižkovi se moc do kraje obrany nechce, že by radši hrál na stoperském postu, je to tak? Je to tak, ale samozřejmě jako někdy nějaký nadsázce to říkal, je samozřejmě všichni ty kluci, co hrajou, tak vám potom řeknou, je jedno, kde hraju, ale abych byl v základu, abych byl na tom hřišti. Ale jako Michal Žižka jako už i v minulosti i ve Spartě vlastně jsem s ním působil, tak taky prostě se cítil víc jakoby v roli toho středního obránce než na postě toho kraje, kde vlastně ty hlavně ta útočná fáze, prostě je to taková nadstavba, ale asi myslím, že v minulosti odehrál spoustu zápasů, je zkušený hráč, že pokud tu roli dostane, takže ji zvládne. Asi jste sledovali výkon Mladý Boleslavy v prvním zápase. Co z toho pro vás vyplynulo? Co jste třeba hráčům říkal a zdůrazňoval? Já vím, že ještě jsou 3 dny do toho zápasu, ale přece jenom. Tak je to ještě brzo, dneska jsme hodnotili ještě ten náš zápas, dneska jsme měli sestříhaný DVDčko. Já jsem samozřejmě už ty informace mám, jak hrál, jak se prezentovala Boleslav dopředu, velmi dobrá, dozadu tam měli okýnka, kdy vlastně Ústí se dostalo do nečekaně, docela dost šancí. Takže prostě zahodit nějakou obavu, strach a prostě hrát aktivně a dostat se do těch šancí a naložit s nima lépe, než tady v neděli proti Liberci. Změny nějaký v sestavě, kromě té vynucené, samozřejmě v případě Martina Leštiny? Tak může být, ale nemyslím si, že jich bude moc. Jak pro vás bude důležitý ten zápas? Samozřejmě ten začátek je hodně důležitý chytit, zvlášť vzhledem k tomu, že třeba bodovali překvapivě Hradec Králové, že a další? Tak jako samozřejmě i vzhledem tomu, že vlastně příštím kole doma přivítáme Spartu, která klopídla už Hradci, tak další zápas jede už sem k nám, takže to bude další těžký utkání pro nás, takže my... Byť vlastně asi ta remíza dnes v neděli s Libercem byla spravedlivá na šance poločasy, jak se ty mužstva prezentovali, tak bychom chtěli se prát o každý bod a to znamená, teď jsou před náma 3 body v Boleslavi, tak pokud by se nám podařilo získat něco, tak bychom byli určitě rádi. Poslední věc, může poradit třeba Luboš Pecka něco na Mladou Boleslav? Tak jako ne, určitě mu nebudu říkat, aby někomu zavolal a zjišťoval mi sestavu, to ne, ale určitě prokonzultujeme nějaké věci, co když tam byl, tak to třeba dělali, kde jsou silní a tak dále, takže určitě, jak říkám, nebudu ho nutit, aby někde dělal špiona.